Island. Ostrov ohně a ledu na pomezí Atlantského a Severního ledového oceánu. Mnohem blíže je to z něj do Grónska než do Evropy. Island leží na hranici euroazijské a severoamerické zemské desky a je geologicky velmi aktivní. Ostrov je tvořen vulkanickými horninami a nachází se na něm množství aktivních sopek. Teď se nacházíme v ulicích Reykjavíku, což je hlavní město Islandu. V něm žije okolo 130 000 obyvatel, tedy více než třetina celé islandské populace. Nejznámější památkou Reykjavíku je ikonický betonový kostel Hallgrímskirkja nebo ocelová plastika lodi pojmenovaná jako Sluneční jezdec. Kromě nich můžete v Reykjavíku navštívit třeba muzeum Perlan, kde se dozvíte spoustu zajímavých informací o vzniku i současnosti Islandu nebo třeba o polární záři. A můžete se projít taky ledovou jeskyní. Modrá laguna to jsou geotermální lázně uprostřed lávových polí, nedaleko mezinárodního letiště Keflavík. Laguna je napájená vodou z nedaleké geotermální elektrárny. Přehřátá podzemní voda roztáčí turbíny elektrárny a vyrábí elektřinu a teplo. Poté teplá voda putuje do laguny. Sopka Fagradalsfjall je stále aktivní. Naposledy chrlila lávu v březnu roku 2021. Z lávových polí se stále kouří, ale dá se po nich chodit. Před pár měsíci to tu ale vypadalo jinak. Strokur znamená v islandštině chrlit a gejzír Strokur opravdu chrlí. Každých 5 až 10 minut vytryskne voda ze země až do výšky 20 metrů. Island to nejsou jen sopky a gejzíry, ale také nespočet vodopádů, jako třeba Gullfoss. Výhodou poznávání Islandu je, že mnoho zajímavých míst se nachází v bezprostřední blízkosti silnice číslo 1, známé jako Ring Road. Podobných míst, jako je toto, je na Islandu mnoho. Teplá voda vyvěrá přímo ze země uprostřed planiny. Teplota vody je více než příjemná. Tohle je islandský kůň, nejizolovanější plemeno na světě. Díky husté srsti snese islandskou zimu a v dobách nedostatku slámy sní klidně i rybu. Pokud jednou kůň opustí Island, už se nikdy nesmí vrátit zpět. Důvodem je obava ze zavlečení jinde běžných nemocí, proti kterým ale islandští koně nemají vypěstovanou imunitu. Seljalandsfoss je další z mnoha vodopádů, které uvidíte na cestě Islandem. Vík í Mýrdal je nejjižnější osadou na Islandu. Hned za ní se nachází známá černá pláž Reynisfjara. Zrádné vlny už stáhly do ledového moře hodně lidí. Naproti černé pláži je útes s majákem a skalním útvarem. Tohle je Island po 9. hodině ráno. V zimě je světlo jen kolem 5 hodin denně. Den je dobré rozvrhnout tak, aby přesuny zbytečně neužíraly z tohoto omezeného času. Tady si můžeme zblízka prohlédnout ledovcový jazyk. Kolem ledovce Skaftafellsjökull vede i několik turistických tras.
Úžasnou podívanou nabízí diamantová pláž. Blištivé úlomky Ker jsou rozesety po černých plážích a modré ledovce ve vodě pomalu plují do moře. Díky tomu toto místo každý den vypadá úplně jinak. Počátky kaňonu Fjallrar Gljufur se datují někdy do doby před 2 miliony let. Kaňon vznikal postupně erozí vodou z tajících ledovců. Nebyl by to Island, aby nedaleko nebylo zase něco zajímavého. Pro změnu zase vodopád. Tento se jmenuje Skogafoss. A tady další vodopád, ledový Glugafoss. Tohle je ta sopka, která v roce 2010 zastavila leteckou dopravu na několik dní v celé Evropě. A na závěr několik užitečných rad. Bez auta to na Islandu skoro nejde. A když auto, tak radši s pohonem všech kol. Ne všechny cesty jsou totiž z asfaltu. Uplatí se sledovat i aktuální stav silnic na Road IS. A to hlavně v zimě, kdy mohou být některé úseky uzavřené kvůli sněhu. Pokud budete lovit polární záři, tak aplikace Aurora bude užitečným pomocníkem. No a alkohol ani tabák pak nekoupíte jinde než v síti obchodů Vin Budín.